A tě vidím, vole, jezdí. Můžeme fotku? Prosím. Hej, a cvakej. Co je? Co? No já jsem myslel, že nás vyfotíte. Nesnáším děti. Kreten. My tady natáčíme fantastický projekt, který se jmenuje Malá velká liga. Je to o fotbalovém trenérovi Honzovi Růžičkovi. Honza Růžička schoří jak papír a je zkrátka delegován v rámci veřejně prospěšných prací na základku, kde trénuje malý kluky. Nesnáší děti, nesnáší všechno, co se týká mládí. Má dost, už bych řekl, takový statický návyky z toho fotbalu. Je to bývalý vynikající fotbalista, takže dával góly, takže má i nohy do O. Ty mu dávám teda já, takhle. To budu dělat. Patička. No a je to seriál, který je teda, musím říct, nesmírně zábavně napsaný a je velkou potěchou, že zase někdo nemohl. Tentokrát Vašek neužil, takže Vašku, díky. Ty fakt nejsi normální. Ale jsem. Nejsi. Jsem! Máme krásný prostředí tady natáčení, tak líbí se ti tady a co ty a fotbal? Já nevím, mě to nic neříká. Mě skutečně fotbal nic neříká, jo. Ale takhle, říká mi něco dobrý sportovní výkon. To jo, takže párkrát jsem viděl dobrý sportovní výkony, takže v tomto má fotbal ode mě respekt, ale pak ještě respekt má za takový ten, bych řekl, lidský nebo charitativní rozměr. To mě přijde jako dobrý, ale jinak tomu neholduju, takže hele, husinu nemám, jo. Jsme na partě. Ale musím říct, že zase to prostředí, nebo tak, jak jsme, že divadelníci, tak vlastně ten prostor je jako charismatický a odkazuje to trošičku na ty Kolose a Řecký, takže tady se to jako děje v tom centru a umím si představit, že kdyby tady sedělo spousta lidí a já taky, tak si to jako užiju jako divák. A co ty a sport všeobecně? Tak určitě. Jo, hele, snažím se. Mně umřelo strašně moc představení, které držely moji kondičku, takže já už teď musím sám. Takže dělám takový ty kliky, sedy, lehy a tohle dělám a jo, mám rád kolo, vodní sporty, takže jo, ale nejsem žádný vášnivý sportovec, ale zase párkrát bývám třeba tak jako vytočený, že se mi chce rozběhnout a to pak udělám a pak dlouho dejchám. Takže to už pak nedělám. Trenérem už nemůžem, už běháme strašně dlouho. 4 minuty 39 vteřin. No, tak asi stačí, že jo, tak se zvedejte. Říká se sportem k trvalé invaliditě, tak měl jsi nějaký úraz ze sportu? Ze sportu, pokud se pamatuju, tak ne, já jsem hrával basket teda, ale pak mě všichni zase přerostli, že? Takže já jsem toho nechal, protože mi to připadalo nefér, když jsem všichni teda velký. Takže ne, ani z nějakých bojových sportů, který jsem tak jako zkoušel jako mladý kluk, protože jsme všichni milovali, že Jean-Claude Van Damme v 80. letech, to byla taková sranda. Taky ne, takže jediný úraz, který jsem si přivodil, byl fakt na motorce a tomu neříkám sport, protože to nebyl žádný závod. To prostě byl prostředek, který mě osvobozoval od bytí s rodinou a mohl jsem jezdit jako za holkama do Chebu. Takže tam se mi to tenkrát jako jednou nevydařilo a vymstilo. A holky čekaly? Jo, čekali dlouho. A pak jsem čekal dlouho já. Tak. Jaký ty máš zkušenosti s trenérama vlastně, když třeba z toho basketu, nebo tak, protože ty jsi teď trenér, tak... Jsem trenér. Jo, tak ono to vede k takový zavilosti, že ten trenér má být takový tvrdý vlastně, nemít v sobě žádný zvláštní porozumění pro všechno lidský, co v nás je a pro aubolí a je nepříjemný. Takže jako musím říct, že i tahle ta postava toho Růžičky je velmi jako svojská, je to debil, ale nádherný v tom nejlepším slova smyslu. Ale on se polepší. Takže Sparta. Ty vole. Konec. Pane trenére. No? Mám problém. Sakra, kolik toho máme společného, viď? Máme? Ne, nemáme, to byl vtip. Nebyl vtipný. Já doufám, no, věřím tomu, že i v té stopáži těch 25 minut vlastně je to zábavný. A já když to četl, tak jsem opravdu jako se hodně smál na hlas. I jsem se dojímal, tak doufám, že tohle se podaří přenést. Mělo by to být takový mírně na hraně vůbec jako snesitelnosti, ale zároveň to má velký lidský rozměr. Takže já úplně jako plesám a ržám blahem.
Jestli pak víte, kde v lize hrál můj děda? Netuším. My máme taky tým. Já vím. Koupili ho Číňani a celá zem se vám směje. Je to tým složený z dětí. No, to je pravda. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.